Tak. Ahoj všichni, tady čtvrtý a vás domů. Ty vole. Tak ještě už, no. Novýho videa, tentokrát končím. Už se asi kliknu takhle. Video se bude týkat toho, že končím na tomhle kanále. Končím s natáčením, jsem si napsal scénář, protože z hlavy bych to nedal. Končím s natáčením na tento kanál a začínám s jiným jménem Shorty News. Končím z důvodu, že mi prostě mobil, na který teď natáčím, nechci dovolit se přihlásit na můj současný kanál. A jsem moc líný to dělat přes počítač, chápete. Nový kanál, budete mít popisku a budete na ní i mít to. A všechna videa tam budou, všechna nahradím, i tohle video tam bude na novém kanále. Takže určitě tam házejte to, odběry a lajky, v případě komenty. A jestli se chcete na něco zeptat, tak se nevšimejte. Je mi to... Followujte na Instagramu. No, to jsem teď chtěl říct. Followujte na Instagramu. Posílejte e-maily. Čekej, k tomu se dostanu. Na Instagram tady Shorty Life. A e-mail shorty006@gmail.com. Jestli se chcete na něco zeptat. A mně už to jede. Tak čau.